Dnešek byl hodně náročný. Ráno začalo zase nepříjemně, zase se mi zdály noční můry, takže jsem už jako ráno byla neklidná. Jsem si vzala prášek a pak den probíhal docela v pohodě. Mluvila jsem s doktorem. Bylo to trochu divné, protože nevím, mi přišlo, že jakoby neměl žádnou schopnost se do mě cítit, nebo vůbec jako potřebu nějak přemýšlet nad tím, jak se jako cítím, nebo tak. A byla jsem na bílé skupině, vymalovala jsem si obrázek a tak. No a po obědě se mě doktor zavolal znovu, tak mi to přišlo jako divné, co se děje. A on přišel s tím, že jo, ještě jako původně mi řekl, že už půjdu na skupinu dneska na oranžovou. No a pak přišel s tím, že mě překládají do Ostravy, protože tam mám trvalé bydliště a tím pádem tady jako nemám co dělat a nemám tady držet místo, které by mohlo patřit nějakému Pražákovi. Tak, jelikož tady mám všechny přátelé, všechny věci, což jako teďka bude hrozně jako komplikované, když třeba něco nebudu u sebe mít a budu to potřebovat, že jo, tak prostě, pardon, to budu mít hrozně daleko a tak. No, tak jsem se ho snažila přesvědčit, ať to nedělá, že udělám jako všechno pro to, abych tady mohla zůstat. A on mi teda řekl, že ne. A já jsem to trošku nezvládla psychicky. Tak jsem se tam začala hroutit. A on, že si teda dám vodičku na uklidnění a nevím co. Tak jsem řekla, že teda ne, tak mě čapli. Asi 4 lidi mě drželi, prostě drželi mi hlavu, drželi mi nohy, ruce. Stejně prostě se mi málem nepodařilo dát mi tu injekci, ale pak mi teda dali, nevím k čemu to, protože mi dali prostě něco, co stejně jako skoro nezabralo, ale zabralo to až později, Zyprexu, což je antipsychotikum. A potom jako jsem se s nimi o tom jako dál bavila, že prostě nechci do té Ostravy, že tam mám sice rodiče, ale že prostě tady mám úplně všechno, že už tady jako žiju 2 roky a tak. A oni pořád jako byli neoblomní, že to prostě nejde. A já jsem furt trvala a pak už jsem jim teda i nadávala a tak, protože to bylo fakt jako šílené, jak prostě úplně bezcitně se všichni jako chovali, úplně jako totálně Zwokhaus, prostě něco šíleného. Fakt divné. No a pak jsem šla do pokoje, vyběhly za mnou 3, tak jsem jim říkala, ať se mnou furt nalezou. A jeden z nich byl takový jako plešatý, jako namakaný debil, ale fakt jako idiot, prostě hlupák, jako na první pohled. A on, že už ho to sere, a ať okamžitě přestanu, a měl prostě takhle, jako měl prostě napřeženou ruku. A já jsem řekla, a byla jsem úplně u zdi, a řekla jsem, nebo co, on mě má takhle chytl pod tím krkem. Pak mě vzal za hlavu a švihl se mnou do pokoje. A no, takže jako taková jako fakt zajímavá zkušenost. Tak pak jsem nějak jako mluvila s mámou, pak přišel Martin, trošičku jsem se jakoby vyklidnila. Když jsem nevím, no, prostě, jako najednou to bylo, že jsem věděla, že nechci zůstat tady, protože je to prostě úplně postavené na hlavu, jako. Na druhou stranu, jako, ty důvody pořád zůstávají, že jo. No, ale, jako, už se začínám s tou myšlenkou docela směřovat. Jenže, mezi tím jsem ještě byla na sesterně, protože jsem si říkala, že to nechám jen tak, a že ten týpek to fakt přehnal a že si chci stěžovat. A ptala jsem se ho na jméno, on mi ho odmítl říct. Místo toho mě opět prostě hrubě vzal a vyhodil mě ze sesterny, že jako se nemám o takové věci starat, že mi do toho nic není, začal mi tykat. No a pak jsem se o tom bavila s Martinem, on říkal, že to je moje základní právo, prostě znát jeho jméno a stěžovat si. Takže jsem tam šla, teďka jsem se vyspala, šla jsem tam znovu normálně, slušně, v klidu. Jsem se ho zeptala na jeho jméno
A on se opět zachoval stejně, řekl, že ho žádná moje práva nezajímají, že já jsem tam kvůli tomu, že jsem nemocná na hlavu a že prostě práva nepráva, jakože on mi nic říkat nebude. Když mě vyhazoval, chytl si celou, abych neviděla jeho jméno, ale viděla jsem ho. Jmenuje se Petr Moc. Petr Moc má vážně moc. A stěžovat si teda budu, protože takové chování mi připadá absolutně nepřijatelné. Je to absolutně neprofesionální a jako podle mě to je fakt katastrofa, že takovýhle člověk tady je. Navíc jsem se pak o tom bavila s dalšími pacienty a zjistila jsem, že každý druhý s ním má takovou nějakou zkušenost, že s ním prostě nějak švihl nebo prostě zakazoval nějaké věci, na které měl někdo nárok a tak. No, takže chci podat takovou oficiální stížnost. A zítra mě teda převáží do Ostravy. No, tak aspoň to bude jako takový průzkum. Různými psychiatrickými zařízeními, teda. A tak budu tam mít prostě mámu a tátu po ruce, to je fajn. A třeba když nebudu mít to rozptýlení, tak mě to víc donutí jako zaměřit se sama na sebe a snažím se věřit, že prostě věci se dějou z nějakého důvodu a že všechno je, jak má být. Jo.